Tak, přátelé, já vás opět všechny srdečně zdravím. Doufám, že se vám daří dobře a doufám, že chcete odhalovat velká tajemství lidského života, důležité věci. Nějaký klasik kdysi řekl, že když člověk ví, tak se stává pánem a pokud neví, tak je otrokem. A ten život nějak funguje a vyhrává ten, kdo ví, jak to funguje. Kdo ví, že když zmačnu tohle, dostanu z toho takovou věc a když zmačnu něco jiného, že dostanu nějakou jinou věc. Pokud tyto věci pochopíme, tak si nespůsobuje člověk potom škodu. A Bible nám dává určitý návod do života, jak to dělat, aby nám bylo dobře na světě, abychom sklízeli v životě dobré věci. Někdy můžeme sklízet dočasně dobré věci a pak to nakonec nám je spočítáno, to asi dobře víme všichni. A máme obrovské štěstí, že pokud nám věci nefungují, že víme, že je na to návod nějaký někde funkční, že ta úloha má řešení a Bible odpovídá na věci lidského života, co je třeba. A také nám zjevuje naší situaci, v jaké se nacházíme a jaké následky z toho za nějaký čas vyplynou. A mluví o tom, že Bůh je dobrý a že nám chce, nabízí nám, že nám pomůže, že ty věci začne řešit. Některé s námi, některé bez nás, ale že u něho jsou řešení těch našich složitých situací. A v Biblii je kousek textu, kde píše apoštol, píše takovou věc, abychom se netrápili žádnou starostí, ale v každé modlitbě a prosbě, abychom děkovali a předkládali své potřeby Bohu. Máme obrovské štěstí, každý člověk, že pokud se nám zdají naše situace beznadějné, takže se tím nemáme trápit, ale máme předkládat ty svoje prosby Bohu. Máme přijít za Bohem a říct mu, Bože, smiluj se, pomoz mi. A je to Boží zaslíbení, je to něco podobného, jak jste děcka a teďka potřebujete nějakou pomoc od rodičů a jste v pohodě, protože rodič vás zaopatřuje a stačí za ním zajít a říct mu, prosím tě, tati nebo mami, potřeboval bych. A pokud to není nějaká špatnost, tak rodič vám ty věci dá. A takže ten život nemusí být tak beznadějný, pokud ty věci pochopíme. Lidi říkají, že Bůh není a že ho nikdo neviděl. My už jsme si říkali v předchozích číslech nebo v předchozích těch dílech, že je kniha, která je vševědoucí. A že lidi, kteří tu knihu napsali, že byli napojeni na někoho, kdo je vševědoucí, protože jsou tam nějaká proroctví, která se naplnila. A my z historie si to můžeme ověřit, jestli se ty věci naplnily nebo ne. Takže ta Bible je skutečně kniha vševědoucí, něco nám zjevuje a ta zjevení dokazují, že člověk nemá šanci tyto věci vědět, že to je někdo chytřejší, někdo, který je zkrátka vševědoucí. A pak je tady příběh zapsaný o Ježíši Kristu, který tady chodil po zemi a dokázal, že je to skutečně ten Boží syn, že dělá ty zázraky, že křísil ty mrtvé a podobně a říká, že přišel na svět, aby nás zachránil od hříchu a taky, aby řekl pravdu
o Bohu a o sobě a o nás, že je Bůh, že nás chce zachránit, že nám chce ukázat cestu dobra, ale že pokud se rozhodneme, že ne, tak že to plně respektuje, ale ať potom nepláčeme nad tím naším životem. Takže vám přeji, abyste o těch věcech přemýšleli hodně, abyste hledali Boha, protože u něj je skutečně všechno dobré a je to skutečně náš nebeský Otec, který má o člověku nějakou představu, jak bychom mohli žít, aby nám bylo dobře na světě. A taky, abychom si uvědomili, že jsme pokažení. Něco, jak je zavírovaný počítač, který jednou padne, tak v našem srdci je hodně zla. Nenávistí, zloby, závistí a všeho možného. A toto je nemoc naší duše. A Bible říká, co s tím, jak se to dá uzdravit. A to je ten příběh o tom Ježíši Kristu. Tak vám přeji, abyste zabojovali o ty poklady, protože Bible mluví, že abychom hledali to království Boží, že v tom jsou velké poklady. Když si zlatokupové šli kopat zlato, tak si uvědomili, že je to velká hodnota, nechali všeho a šli kopat zlato. A Ježíš tam taky ukazuje na nějaké zlato. Říká, abychom hledali především království Boží a jeho spravedlnost a že všechno ostatní nám bude v životě přidáno. Takže nás Ježíš vyzývá k tomu, abychom zabojovali o to, co je v té Biblii napsané, o ty poklady, o kterých tam je řeč a je tam taky napsaný postup, jak ty poklady získat. Tak vám přeji, abyste bojovali se mnou a abyste se naučili volat k Bohu, důvěřovat mu. Ježíš říká, že to jde skrze něho, že on je ten mluvčí Boha, nebo ten kontakt k Bohu. Že skrze Ježíše Krista, víru v něho, máme otevřené dveře k našemu nebeskému Otci, který zaopatřuje a stará se. Takže to vám přeji, abyste to rychle pochopili a my si zahrajeme písničku. Důvěřuj se v Pána, o duše má, z večera i z rána, on ti pomáhá. On zná tvou strast, promění v slást, nový květ okráší tvou pozemskou vlast. On v každé době, on v každý čas, pomoci chce tobě slyšet tvůj hlas. Důvěřuj se v Pána, duše má, z večera i z rána, on ti pomáhá. On z znalostí tvoří radostí, tím tvoje nabývá blaha stálostí. O Bože věčný, věž srdce zvlášť, přijmí srdečný ty Otče náš. Přátelé, já doufám, že chcete vědět, jak ty věci se mají na světě, protože za to nevědění skutečně člověk platí těžko a že bez té práce nejsou koláče a to je v těch věcech, abychom poznali,
ta neznalost těch důležitých věcí nás stojí hodně bolestí a Bible nám přináší ty věci, tak vám přeji, abyste zkoumali, bádali, hledali, abyste zabojovali o to, abyste měli otevřené dveře k Bohu, který zaopatřuje, stará se, ukazuje cestu, zachraňuje a zjevuje nám ty důležité věci. A taky nás chce změnit, abychom byli jinými lidmi, takovými, z kterých je radost, na který je radost pohledět. Co se týče jak zjevu, tak i hlavně toho našeho přemýšlení a toho našeho charakteru. Tak se mějte moc pěkně.